Milé děti, tak jsem rád, že jsem tady. Zdar, děcka, já jsem tady taky, tačka mě konečně zase jednou vytáhl ven, že jo, tak ahoj, ahoj. Žovko, v klidu, když si malem děti polekala, malem zajeli pod postel, že děti? Že ne, děcka, že jste se mě nepolekali, že jste na mě už čekali, že jo? No, to víš, že na tebe čekali, píšou, kdy bude žovka. No tak dneska budeš ty, jo? A o čem budeme dneska děti vyprávět? Já se žovky na něco zeptám. A vy zkuste odpovídat ve stejné době třeba jako žovka. Jak byste odpověděli vy? Tak žovko, co si myslíš? Je ta sklenice s tou vodou těžká? To není, to má tak maximálně nějakých 400 gramů, to víc nebude mít, do půl kila. No a představ si, že ji takhle zvednu, tu sklenici, děti, vidíte ji? A teď si představ, že tu sklenici takhle v té ruce budu mít držet jednu minutu. Co si myslíš, žovka? Děti, co si myslíte? Bude pro mě ta sklenice těžká? Ne, tačko, to dáš, to určitě dáš, ty jsi jako šikovnej, silnej, neboj. No, a když ta sklenice, dejme tomu, že jak jsi říkala, že bude vážit půl kila, 500 gramů s tou vodou, když ji takhle budu držet 5 minut, bude těžší? No, tačko, tak to si myslím, že už bude těžší, to teda určitě jo, to už bude těžší. Ale jak může být těžší, žovko, že děti? Žovka, nepřemýšlí moc teďkom. Jak může být těžší, když je tam pořád stejná sklenice a pořád stejné množství vody? Přece nemůže být těžší. Časem přece nepřibyde na váze těch 500 gramů. No, tak to máš, taťko, asi pravdu. No, já jsem ve fyzice asi trošku nedávala pozor. No, a teď si představ, že bych ji takhle měl držet 2 hodiny, žovka. Co si myslíš? No, tak, taťko, teda se neuraz, ale to nedáš. No, to nedáš. No, to nedám, to máš pravdu. Kdybych to měl držet takhle 5 minut, tak na to bys mě mohla říct, no, taťko, to dáme, spolu to dáme. Jak spolu? Já to držím, ty to nedržíš. No, ale já tě budu povzbuzovat. Aha, tak to je pěkný. Ano, povzbuzování, to je dobrý. A teď si představ, že ty 2 hodiny, tak jak jsi řekla, to nedám. Ani hodinu, ani půl hodiny bych to nedal. Ta ruka mi tvrdné, stuhné, zdřevění. Už teď mě začíná bolet jako rameno a je to. Takže já ji radši položím dolů a něco si povíme. Možná, že teďko někdo slyšel, že jeli sanitky. Možná, že to slyšel, protože tady kousek je nemocnice a tam vozí nemocné lidi. Ale žovka, teď bych chtěl s tebou a s dětmi mluvit o tom. Představte si, že ta sklenice je problém. Máte nějaké problémy? Děcka, máte nějaké problémy? Já teda skoro, no někdy něco málo, s Hugem se občas poškorpíme, ale jinak jako jsem v pohodě. No, ale dejme tomu, že děti mohou mít nějaké problémy. Nejenom se sourozencema, ale třeba musí chodit do školy, nebo se teď učí doma do školy a třeba se ne všechno daří a teď jsou z toho nešťastní, že se vám něco nedaří, že? Nebo někdo není spokojený s tím, jestli má vlasy blond, anebo černé, anebo krásné, rezavé. Někdo není spokojený, jestli má dost dlouhé nohy, nebo jestli má dost velké uši, nebo dost malý nos. A to jsou problémy. A někdo třeba může mít problém ten, že si má počítač a někdo ho otravuje na počítači. Děti, máte nějaké takové problémy? Fakt? No já jsem teda v opice, já takový nemám. No a taky pravda, že nemám počítač. No, taťka mi ho ještě nepůjčil. A čemu bys ho měla? Drápkom, abys mi ho poškrabala. Že děti? Pro zvířátka počítač není. Ale co teďkom jsem chtěl říct? Představte si, že ta sklenice je problém. Když ten problém máte 5 minut, když ho máte hodinu, když ho máte 6 hodin, půl dne, a když ten problém v sobě držíte celý den, 2 dny, týden, měsíc, víš, co se stane, žovka? Když takhle někdo drží takový problém v sobě, tomu se říká stres. A stres, děcka, vy máte stres? No, každý člověk má stres.
tak takový stres může člověka moc trápit a může z toho dokonce onemocnět. Fakt, tati? No, fakt. A proto je nejlepší každý den, podívej, tu skleničku, ten problém, který v té sklenice je, tak každý den ten problém vylít, zbavit se ho. Já jsem si myslela, že se napiju. A proč bys měla pít problémy cizí nebo svoje? Problému je se potřeba zbavit. A jak se to dělá, Žovka? Jak se to dělá? No to já nevím, to mi asi řekneš ty. No to řeknu. Děti, když máte problém, tak třeba ve škole máte problém, tak je ideální, když přijdete za rodiči po té škole a řeknete, maminko, máš na mě chvilku čas, tati, máš na mě chvíli čas. No a je to. Nebo když třeba večer máte takovou rodinnou pohodu, tak říct potom tatínkovi nebo mamince, můžeme si popovídat sami a říct takový problém. A nakonec, když ten den končí, tak se úplně ten zbytek dá vylít tím způsobem, že ten problém, který jsme probrali s rodiči, nebo s babičkou, s dědečkem, nebo se starším sourozencem, s někým, komu máme důvěru a kdo je nám blízko, když ten problém řekneme ještě Pánu Bohu. A prostě ta sklenice je prázdná a najednou je skutečně lehčí a lépe se žije. Takže děti, určitě máte nějaké problémy a stresy. To má každý, ale nenechávejte si je pro sebe. Zbavte se jich každý den. Co, Žovka? Jo, já se taky zkusím pozorovat, jestli mám problém a každý den se ho zbavím. Tak děti, mějte se, ahoj. Děti, ahoj.